Ahoj lidi, já vás tady vítám s prorokem. A začínáme nový let's play z Vovka za trola. Priesta. A prorok nebude mluvit, protože je uražen kvůli ozvěně. Jenom trošku. Malinko, tak jdem. Tady můžete si všimnout, je Hunter a má Graka. Jo? Jo. A tak začneme plnit questy první. Tenhle díl uděláme spíš delší nebo kratší? Jak chceš. Tak já bych udělal delší, dlouho jsme natáčeli. Terče. Tak nám něco můžeš říct? A co? Co chceš? Nemám co. Jenom to asi, že ti veziteme ty kouše do zadku. Počkej. Tak můžeme asi říct, že od minula jsme zjistili nový příkazy nějaký, ne? Jo. Třeba poklonu. Jo, umím mít než ty. Tak ukáž. Co? Jako myslíš ale taky? Já nevím. No tu, jak jsme na začátku. Jo, tohle. Ano. Teď se můžeme takhle kouknout na mě. Uhni s tím jménem. A napíšeme tu zase závorku. Bow jako luk asi. A dáme enter a on se prostě každý pokloní jinak. Myslíš, že jsme, nevíš, jestli jsme minulé ukazovali to? Klikání. Asi ne. Tak když napíšte kneel, tak se vám to takhle klekne. Ukaty. Ano, Pandy má všechno nejlepší. A potom tady je aplaus. Tak, asi jdeme už Tak na si první quest. já udělám tohle. Už zase. Uděláme teda další video, já myslím, že tím rychle budu zkoušet prosprintit, protože nějaký ty questy znám hodně dobře. Teď tady doufám, že nebude video slyšet, jak zvěsele klikám na jedničku. A naučil jsem se i s pár profesema, takže už se budu učit potom i profese. Díky prorokovi. Jo. Neboli tomu spáči. Ale! Co pak? Tě fakt vezi kousne. Tak jdem. No. Tady musíme... Prosádko! Jak si pochaju už. Tady musíme zabíjet tyto koči, který umějí mega jump. No, to zrovna nebylo moc dobře vidět. Třeba tahle. Střelíme do ní. A už nestihne ani vyskočit. A za druida budeme pokračovat později, ale já bych řekl, že teď spíš by se mi chtěl hrát za toho trola. Místo Taurena. Nevím, za tobě je to asi pro roku jedno, co? Jo. Nebo přesně koukni na tohle. No. Jsme ukazovali minule, aspoň myslím. Myslím, že ne. Ne. Tak to jsou klasické příkazy. To jo. No, jako ne. Na to umím jít. A jes, jako jo. Tohle neumíš. Máme zde nastranou pandu a radši půjdeme dál. A myslím, že tyhle to mě dřív dělalo problém za tady toho, za trolla, ty questy. Jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, protože ten quest je přes celé město.
Tak jdem. To je hrozný, jak ta kočka zývá. Můj energiák. Dobrý. Budeme asi bojovat proti tomu prvnímu Nagovi, co? Si jo. A je tady Zuri. To je jeden takovej blbec, který plní s náma úkoly. A to je NPCčko, když tak. To není normální hráč, to je nutný říct. A myslím, že ho ještě asi hodněkrát no hodněkrát ne. Nemám moc dlouhý život. Pojď. Nefér. Víš, že mě nemáš ve videu Já pomáhat? nic. Já seřvávám kočku. Ježiš, to je ten úkol. Toho se budu držet hodně dlouho, to nemám rád. Takže máme procvičit. Tohle... Dobrý. Aspoň, že se nenabíjí tak dlouho. Tak jdem. A jedna zpráva, prorok bude mít asi, nebo určitě. Určitě. Určitě prémium. No, koupen. koupený, já už jsem úplně mimo. A bude mě určitě provokovat. Možná ty Jožku. Možná malinko, já budu jednička, za mnou bude běhat 90, viď? Minimálně tak 60, 70. No, minimálně. Úplně málo, no. Z začátku. Potom až ta 90. Aspoň budeme ve skupině. Však se vám umlouvám za klikání mé myši, ale mám novou a ta je hlasitější než tamta. A quest. Asi nevíš, jak dlouho natáčíme, co? To si nemohl říct dřív, to bych ti řekl. Tak to zapnu teďka, no. Už jsem zapl stopky. Já bych natočil víc dílů za sebou, aby se potom nemuseli později namáhat. Co ty na to? Jo. To by bylo možná lepší. Piknik! Jo. Dáš si hlavu nebo nožičky? Ale chceš něco vědět? No. Ve Vovku jsou stopky, tak proč jsi je nezapl? Jo. Kde? Jak máš hodiny, tak tam zmášně a tam máš stopky. Dáš tu ikonku. A jo. A to si můžeš dát kam chceš. Dobrý, jak já se taky zapnu. Dobrý, tak jdem. Tak to příště musím hned. Co znáte? Takže už si kopírák. Co kopírák? Že jsi tím začal Minecraft, když natáčí Vovko. Tak to já nevím, já ho nesleduju. Aha, tak to jo. Já ho sleduju jsem viděl jenom jeho pandu, že to, jsem jenom na něj kouknul jenom. Ty jsi neviděl, jak tam zapl ty stopky, jo? Já na něj nekoukám nikdy celý, no, Zuny, nebo Zuri. No to je on, blbý NPCčko, který furt otravuje. Který já nevidím. No, ale Zuny, aha, ne Zuri, ale Zuny. Buď ticho. Nezajímá mě to. Stejně za chvíli neumřeš. Že neumře. Jú. Tady ještě byl někde quest, tady. O, sakra, asi budu vyrušený.
Tak na pozadí poslouchám. Tak tak já bych se tady rozloučil s prvním dílem, ten bude asi kratší. Hodně krátkej. No, hodně krátkej, no. A potom druhý bychom udělali tak hodně delší. A já natočím hnedka za sebou. Tak, pokloníme se. 3, 2, 1, teď. Tak, u druhého dílu. Čau.